Dobrý den, zdravím všechny zase po delší době. Z facebookové stránky Stop smradu Hrabová. A chtěl jsem vám dneska natočit tři kladiva na smrad, které tady u sebe na balkoně mám. A pochází to ze dvou různých zdrojů. Jeden je od paní profesorky Heleny Raclavské z VŠB. A to je mašinka, kterou nám poskytla už někdy v červnu. A další dvě zařízení jsou od pana profesora Bílka, taky z VŠB. A to je projekt, jak si dobře rozumím, placený krajem k výzkumu smradu. Tak první mašinku vám ukážu takhle. To, že je to tady u mě na balkóně, tahle ta krabice. A je to zařízení, které měří kontinuálně. To znamená, je to taková plastová krabice a měří to kontinuálně. Pokud je mi známo, tak to měří hlavně prachové částice, ale je to takový black box, nikdo se mnou příliš ty výsledky nekonzultuje, takže zatím nevím. Každopádně mám to tady zapojené, má to tady normálně elektrickou přípojku, která má to odebírat nějakých kolem 20 W a jede mi to tady kontinuálně. Jo, když se podíváme tamhle na zónu a na paskov, tam, že to vidíte, tak mi to tady jede už zhruba měsíc kontinuálně. Tak, teď to otočím a podíváme se na další dvě zařízení. Tak, tohleto, tady ta nádoba, tu už jste mohli vidět v televizi Polar, kde se točilo o zahájení toho projektu s profesorem Bílkem. A je to opravdu nádoba, která má tady krytku, která když se odmontuje, povolí se ventil, tak pod tlakem do sebe nasaje vzorek vzduchu a ten se potom zase zakrytuje, zavře a bude se analyzovat. Jo? Zatím jsem ještě neměl tady takovou šílenou situaci za ten týden 14 dní nebo kolik to mám, abych ten odběr udělal, protože je převážně západní proudění. No a pak tady mám poslední zařízení, tohleto. Já na to hůř vidím. Tak, jestli to vidíte, to je mašinka, která má za sebe takovou hadičku a takovéhle trubičky kovové. To je právě to zařízení od paní profesorky Raclavské. Ty krytky se sundají z toho, nasadí se to do té trubičky, zařízení se zapne, já to i tady cvičně zkusím. Tak, a slyšíte, jak to vrčí? A ono tady nasává a dejme tomu půl hodiny, tři čtvrtě hodiny, to nasává vzduch do gelu, který je tady v této tyčince. A ta tyčinka má své číslo, já píšu a dělám záznamy, kdy jsem vzorek nabral. No a paní profesorka Raclavská to potom analyzuje. Jo. Takže to asi tolik k třem kladivům na smrad ze zóny Hrabová. A ještě jsem se s vámi chtěl pobavit, nebo chtěl jsem vyjádřit své znepokojení k tomu, co se děje v takzvané CTP zone, by se mělo dít, což je další rozvoj toho developera tamhle ze zóny a jeho roztahnutí jako rakovinka, že tady směrem do Ostravy jich a mělo by, zatím co byla proti tomu veliká petice v Katriu, a mělo by to vzniknout tamhle, jak vidíte, ty topoly, to znamená klidová zóna hned za gymnáziem Františka Hajdy a v podstatě za jídelnou, za Krestovkou školou, kde dříve bylo Unigeo, jsou tam ještě vzrostlé stromy, je to klidová zóna, takový trošku filtr pro ty domy vůči zóně taky. Takže tam, kde je teďka klid, nic se tam neděje, je tam tma, by tam měly vyrůst nové plechové kostky, zase s hlučnou vzduchotechnikou, údajně zase výdejny e-shopů a podobné, ano, to už jsme slyšeli taky. A plus teda tam CTP developer k tomu postaví pár bezvýznamných malých domečků pro bydlení. Jo? Takže velice nebezpečný projekt, zajímalo by mě, jak se k tomu ve skutečnosti staví radnice Ostravy jihu, pan Bednář a podobně, protože zatím jsem žádné informace o takovém důležitém zase
likvidačním projektu pro tady okolí Vrabovce. Nezaznamenal žádnou jeho reakci v jižních listech a podobně, se takovýmto tématům důsledně vyhýbají, jo? Zatím tedy. Takže doufám, že k tomu město a co už jsem slyšel, paní Šebestová k tomu zaujala nějaké negativní stanovisko, nicméně Ostrava jich radnice zatím netuším, takže jenom doufám pevně, že tady místo té klidové zóny, místo teda nějakého parku nebo nějaké prostě důležité, dobře, i kdyby to byla administrativní budova, dejme tomu, ale v žádném případě ne další kostky, které prostě vypouštějí smrad, dělají hluk, pípající prostě vozíky v noci, jaké logistické a podobně, určitě to tady nechceme. Tak, děkuji vám za pozornost a brzy se zase uvidíme. Cítím s vámi.